10 free deadboxů. Yes, do sítka, kámo. Cože? Co? Yes, yes. Pánové, tak to on je ten nejvíc lucky. Yes, ta koletka. Co tenhle skrk? A ještě něco. Cože? Co? What the f... Co? Kámo, to není možné. No way, tam je ta pemka. Lidi, tak to on je taky extrémně lucky. To on je reálně skin za 199 gemů. Lidi, tak to on je extrémně hustý. Vítejte u dnešního videa. No a dneska, tak tady máme v shopu opravdu 10 free deadboxů. Lidi, dneska si jich otevřeme dokonce 100. Dámy a pánové, vydržte u tohohle 100 videjka úplně celý dokonce, abyste viděli ty epické věci, co mi padly. Bude to fakt hustý. Rozhodně zanechte like a odběr. Zvoneček na náš kanál, aby vám neutekl žádný videjko a hlavně dokoukejte tohle 100 videjko dokonce. Tak jo lidi, já už to prostě nebudu prodlužovat, tohle jste na mém hlavním účtě, takže tohle 100 budu řešit asi jakoby nejvíc. Doufám, že mi padne strašně hezký skin lidi, tak jdeme na to. Ta animace je úplně epická, pak pojď. Yes, do sítka, kámo, yes, tam něco je, dámy a pánové, tam něco je, 7, 6, a je to tady, kámo, pojď, nějaký hezký skin. Cože, Hypercharge na Franka, ještě něco, tak tohle to je insane, wow, je jako na to, že to je první deadbox, tak pojď. Co, yes, yes, tohle ten krásný Mike lidi, tak kámo, tak tohle to je epický, lidi, na první deadbox, Hypercharge na Franka tohle, tak to je hrozně hustý lidi, ikona, ten nějaký hezký pin a další pin na Michael. Lidi, tak to on, co jsem extrémně spokojený. Doufám, že mi takhle budou padat víc skinů, jdeme na druhý, tak pojď. OK, 9, 200 blingů, to je hodně dobrý. OK, nějaký piny, další pin, tam se pěkný pin a 500 kreditů, OK. Tak ty mi jdou přímo do fejmu, nevadí. Další deadbox, 10, kámo, yes. Tam zase něco je, dámy a pánové, tak to on, co ten nejvíc lucky. 6, 5, 4, tak pojď, nějaký hezký skin. Yes, ta koletka, kámo, yes. A ještě další, co to je? Já jsem lakér jako svin. Tak pojď ještě jednou, 3, 2, 1. Co tenhle skrk? A ještě něco, cože, kámo, no way. Hej lidi, tak to on je epický. Tak pojď ještě jednou. Cože, lidi, tak to on je epický. Wow, lidi, kolik mi padlo těch skinů, další ještě ten pin na Squeaka, lidi, mě už padlo 3, 4 skiny a jeden Hypercharge za 3 deadboxy, OK, tak to je epický, jdem na čtvrtý, OK, 9 tam asi pravděpodobně nic nebude, těch blingů je tam hodně, coiny tam jsou free, krásný spray, další spray, no a dalších 100 kreditů, který mi jdou do fejmu, takže vlastně úplně k ničemu. Jdeme na 5. deadbox, OK, 9, lidi, já už nečekám, že mi něco padne. Lidi, jako, co bych fakt chtěl, tak by byl ten Leon, takovej ten halloweenský, ten jestli by mi padl, tak já už nevím, co bych udělal. 9 lidi, nevím, kolikátej to je box, myslím si, že jich mám tak ještě 4, což je epický. Tak pojďme dál, lidi, 9, OK, nic moc, nevadí, máme tady nějaký free coiny, pavry a tak, jdeme na to, pavry vlastně ne. Kámo, 9, nevadí, tak pojď. Myslím si, že takom budu mít poslední už, ale i tak jsem extrémně spokojený, jako lidi, 2 skiny, teda vlastně 4 skiny a Hypercharge lidi, co víc si přát, nějaký blingy a myslím si, že to on jste definitivní kone. OK, ještě mám jeden, asi, tak pojď, kámo, pojď, 18, OK, 9, nevadí. To on si asi už myslím, že je poslední a jo, je to tak, lidi, já jsem ale extrémně spokojený. Padl mi Hypercharge na Franka, který dokonce můžu používat, pak mi padla kolet, tenhle ten novej Mike, já mám teda skin na Mike hodně, tenhle ten krásný Mike, dále, tak mi padl ten Squeak, lidi, já si fakt nestěžuju, jo, takže jsem za to mega rád, doufám, že mi takhle napadá i nějaký lepší skiny na ostatních účtech, doufám, že to bude tak stejně lucky, škoda, že mi nepadl ten halloweenský Leon, ale to vůbec nevadí. No a lidi, tekon, tak to on z té prvních 10, no a tekon se přesuneme na další účet. Lidi, jsme tady, dalších 10 free deadboxů, tak jdeme na to lidi. 9 nějak nebudu obkecávat, 9, OK, tam pravděpodobně nic nebude, nevadí, jdeme dál. 9, OK, taky pravděpodobně nic, OK, 100 kreditů, pohoda, 9, tam taky nic. Jdeme na další, 9, ale rovnou, gadgetka na AMSku, tak to vůbec není špatný. Každá gadgetka se hodí a pravděpodobně si odemkneme Karla, no dámy a pánové, máme Karla, to nám je vlastně úplně jedno, jelikož to můj úplně vedlejší účet a je mi to vlastně k něčemu. Jdeme na další, OK, 9, zase nic, nevadí, pohoda,
hodně coinů, další devítka, OK, tak tam jsem účet, a je to, what the, wow, hezky, kámo, penny, OK, tam jsem účet takovej slabší, nevadí, další devítka, tam asi taky nic nebude, nevadí, no, 12, OK, kámo, tam asi bude ten stew, si myslím, tak pojď. Co, what the, co, kámo, to není možný. Tohle z toho mi padne, kámo, tak to on z té extrémně lucky. Ten sen skin je reálně nejhezčíš, podle mě našel, jako reálně. Proč mi to on z toho nemohlo padnout na mém hlavním účtě, ale tak jsem spokojený, kámo. 10. OK, kámo, tak to on z toho extrémně lucky, jako. Tohle z toho, jako lidi, fakt si to vyzvedněte. Doufám, že si užíváte tohle z toho videjko. Tohle z toho je konec, no a my jdeme na další účet. Jdeme rovnou na první, tak pojď. Dej mi tam 9, no tak nic, tak to asi úplně lucky nebude, nevadí, jdeme dál, 9, nevadí, Star Power Nabula, vůbec není špatný, jdeme dál, OK, 9, to nic moc, pohoda, jdeme dál, 9, OK, Hypercharge Spike, tak to je hodně dobrý, to jsem vůbec nečekal, nějaký ty kredity, jdeme dál, 11, OK, no way, tam ta pemka. Lidi, tak to on jste taky extrémně lucky. OK, jako já už nevím, co bych si víc měl přát, jako. Další 10, OK, tak to on jste fakt lucky. Tenhle ten mic, ty kráso, lidi. To on jste fakt extrémně lucky opening. Nevím teda, co padlo vám, mě to padlo celkem toho hodně mi padlo. Jdeme dál. To on jste docela slabší. OK, 9, tam nic není. To proklikáme. Jdeme dál, 9, OK. Gadgetka na Stewa. OK, už nic. No a tohle je všechno. No a teď si jdeme otevřít už další. Kvělej, teďkon už jdeme na 40. deadbox, takže tohle video by si rozhodně zasloužilo like a odběr, jelikož tohle je fakt epický. A jdeme rovnou na to 9, tak to je nějaký nezajímavý extra. OK, 9, další, to je taky docela nic moc, samozřejmě padne z toho extrémně hodně coinů. Takže to si rozhodně vyzvěněte a Darila, další ještě svítící, to bude asi nějaký brawler a Townsend El Primo. Brawler to není, je to skin, kámo, mega dobrý, vůbec se nestěžuju. Jdeme dál, 9, OK, tam asi nic nebude. 9 další, taky nic, nevadí, ale ty coiny, jako ty se hodí. A Hypercharge na Broka, hej, tak lidi, to jste jako, ty Hypercharge jsou v tom jako teda docela výhoda, že těch můžou padat Hypercharge, to se jako hodí. A OK, tak on nějak nic nepadá, to on se předpokládá, OK, ještě poslední, ne, 12, OK, tak to on se by mohl být něco dobrýho. Další talent jste šelej, co, to on jste reálně skin za 199 gemů, tak tohle to jako lidi, to on by si fakt zasloužil like. No tak lidi, to on z toho konec, ještě máme nějaký startup, herer, nevadí, jdeme na další účet a freebase. Hej, on je freebase, OK, nestěžuju se. 50. deadbox, jo lidi, tak on jdem otevřít už 50 deadboxů, fakt je to hustý, kámo, 9, nic moc lidi. Další 9, taky nic moc, ale je tam skin na gase, na to je gas, OK. Další 9, nic moc, nezajímavý docela. 9, taky nic moc, OK, nevadí. A samozřejmě ty peny jsou docela pěkné. 12, OK. To by mohlo být něco dobrýho, 5. Další talent jste šeli, what? Co? Tak to on jste extrémně lucky, kámo. Mě padly 4 talent jste šeli, ne 3, OK, 3 talent jste šeli, nemi padly. Jako lidi, škoda, že mi to napadlo na tom mém hlavním, byl bych za to teda mnohem více rád než na tomhle, ale už na tomhle jsem vlastně vůbec nehraju. Grave, OK, to taky není špatný. A jako Riko, tak to on jste taky docela lucky, jako co jsem dneska otevřel. Lidi, doufám, že se vám videjko líbí a hnedka Hypercharge se darila. Wow, tak to on jste mega hustý. Doufám, že se vám videjko líbí, pokud ano, rozhodně tady zanechte like. A 10, tak to by mohl být nějaký pěkný skin. Další ten ten mic, tak lidi, tak on už by mi mohl padnout jenom ten Leon a byl bych spokojený, jako. Ještě Inspektor Kulet, bylo by to ještě lepší. No ale teď jdem už na 60. deadbox.
OK lidi, tohle je konec videjka, nakonec jich bylo jenom 70 těch deadboxů. Lidi, tohle je pro dnešní videjko vše, i tak si myslím, že to bylo docela lucky při všech openinzích, padlo mi spousta dobrých skinů, ze kterých určitě budu hrát, takže za to jsem mega happy. No a lidi, doufám teda, že se vám videjko líbilo, no a u nějakého jiného videjka zase čus!